Vítejte u Vox Heretica. Tento kanál není jen dalším místem pro komentáře k aktuálním událostem. Je to prostor, kde se ptáme, proč věci fungují tak, jak fungují. A zda by mohly fungovat jinak. Každý den slyšíme stejné příběhy. Politici bojují, biznis vydělává, lidé se dělí na třídy a menšiny pořád dokazují, že mají právo vůbec být. Ale co když to celé není nutnost, ale jen sociální konstrukt? Na Vox Heretica hledáme nové úhly pohledu. Ptáme se, proč jsme uvěřili starým pravidlům a co by se stalo, kdybychom je přepsali. Věříme, že kritické myšlení není luxus, ale nezbytnost. Budeme mluvit o LGBT, o ekonomice, o politice i o budoucnosti, kde umělá inteligence může rozhodovat o rozdělování zdrojů. Pokud chceš myslet kriticky, zpochybňovat zaběhnuté jistoty a hledat nové odpovědi, přidej se. Vox Heretica. Hlas, který neuhýbá.